Dobrý den, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Systém Windows XP v týdnu oslavil desetileté výročí. Legendární XPčka byla celou dekádu nejpoužívanějším operačním systémem, než je letos v říjnu překonal nástupce Windows 7. A jen pro připomenutí, minimální konfigurace v roce 2001 předpokládala procesor s taktem alespoň 233 MHz, 64 MB operační paměti a 1,5 GB volného místa na disku. Nokia v Londýně představila první modely, které pohání operační systém od Microsoftu. Jedná se o novou řadu Lumia a modely 800 a 710. Téměř čtyřpalcová osmistovka vychází z Nokia N9. O něco slabší Lumia 710 nabídne pro změnu kryty ve všech barevných tématech, které nabízí systém Windows Phone. Na světové trhy se oba chytré telefony dostanou ještě před Vánocemi. U nás si ale budete muset počkat až na nový rok. Čtvrtletní zisk Amazonu klesl o rekordních 73%. Největší knižní obchod na světě ale rozhodně nekrachuje. Za rekordními výdaji totiž stojí vývoj extrémně levného tabletu Kindle Fire. Na každém prodaném kusu bude Amazon dokonce tratit celých $50. Má to ale svou logiku. Firma totiž očekává vysoké prodeje a zdánlivou ztrátu dorovná zvýšeným nákupem obsahu knih, časopisů, muziky a videa. Apple získal patent na gesto pro odemykání displeje na dotykových telefonech. Zbystřit by tedy měli v podstatě všichni konkurenční výrobci. Gesto zvané Slide to Unlock se totiž stalo nepsaným standardem a liší se napříč mobilním trhem pouze v kosmetických detailech. Jelikož se jedná o americký patent a evropské úřady jej odmítly, čeští distributoři mohou být klidní, alespoň prozatím. A u patentů ještě zůstaneme. Microsoft si pro změnu zaregistroval nápad na čištění dotykového displeje. Pochopitelně se nejedná o žádný mechanický postup, z mobilu se tedy nevysune miniaturní stěrač. Jde o ničení bakterií a biologických nečistot ultrafialovým zářením. Emitor by měl být součástí podsvícení displeje a vhodným adeptem budou třeba dotykové bankomaty, které jsou prvotřídní živnou půdou pro mikroby. Současný šéf NVIDIA v rozhovoru na konferenci Asia D prohlásil, že vývoj chipsetu Tegra přišel firmu na více než 2 miliardy dolarů. To činí po přepočtu bezmála 40 miliard korun. Mobilní čipy postavené na standardu ARM se v příštích 4 letech zrychlí více než 100-násobně, což by jim mělo umožnit konkurenční boj s Intelem i v segmentu velkých operačních systémů. Microsoftu platí desátky už polovina výrobců zařízení s Androidem. Povětšinou se jedná o tzv. ODM, což jsou zpravidla jihoasijské firmy, u kterých si nechávají své mobily a tablety vyrábět operátoři, ale i velcí výrobci. Čím lépe se tedy bude dařit Androidu, tím více na něm Microsoft vydělá skrze své patentové licenční dohody. Firma v minulosti uzavřela podobné smlouvy také se Samsungem, HTCčkem a Acerem. Z velkých značek Microsoftu chybí už jen mobilní divize Motorola. To je pro dnešek již vše. Dnes se ještě můžete podívat na týden mobilně z Londýna. Zítra pak na vás samozřejmě čeká další týden živě. Zatím tedy nashledanou.